taky. Takže příklad by se měl střílet podobně jak ta střela z taháku. Měla by být takhle. Postavit se na 2 nohy. No takového rozkletu. Můžete si nám teď ne takhle dát hokejku úplně vysoko, ale takhle nějak po takhle. Chytit to tady a takhle po kolena. A tak jen prostě natáhnout. Teď si to nastavíte. Buď si to nastavíte, nebo když vám to někdo nahraje, tak prostě buď střílíte hned z té nahrávky, nebo si to přistavte a asi vystřelíte. To je takové první základní pravidlo. Nečekat, to je druhé pravidlo. Protože když k vám někdo přijede, vy se natahujete, máte to už u sebe, radši to střílíte fakt rychle, ať vám to nesebere nějaký hráč a nejede se na bránu. Pokud jste útočník, jste hodně vepředu, takže radši to nahrát prostě dozadu nějakému obráncovi. Potom, třetí pravidlo je střílet tady z toho zas, těch stávaček. Natáhnout se, dát si to u nohy a jedete, dáte sílu do toho, ještě se koukněte, kam to chcete letět a hlavně to nedělat tady z tohoto prostoru, radši to dělat fakt z toho, nebo nejlépe tady z toho, z té paty nebo z toho prostředku. Pak se vám to vyplatí, protože potom to letí a petanice úplně od pasti. Někdy se k tomu můžete dostat v útoku, ještě dodám, ale to byste fakt museli mít nějakou štěstí, nějakou šanci, nebo neštěstí, nějakou šanci, kterou byste mohli vlastně, třeba byste byli tady, někde tam ještě dál, a tam byste vlastně mohli vystřelit, kdyby tady ještě nebyli nějaký u vás hráč, třeba aspoň co od vás třeba 2 metry, protože vy máte třeba 1 metr, jak kdyby jeden odraz. Takže vlastně vám vzniká taková šance a můžete to vystřelit vlastně i do víka z té šance. Obránci musí mít třeba i na to velkou sílu a ten příklad. Já jsem útočník, takže to nic, ale mám taky sílu. Nemusíte mít ani sílu, můžete jenom znát tady tohle pravidlo, že prostě buď to střílet z prostředka, ještě mít takhle zatáhnutou tu hokejku, tak, anebo prostě, nebo když jste fakt nějak blízko, tak to fakt jen prostě střelte z toho. Ale když fakt střílíte třeba tady z toho, tak radši si to zavřete a třeba jen to trošku nacvihněte. Takže čau, příští video.